Já vás zdravím, dámy a pánové, zdravím i všechny ostatní. Máme 5.7.2018 a nám začíná takovej, řekněme, jako v práci motorkářský svátek, protože a poněvadž nám začíná zase čtyřdenní doprovody závodů Tour de Féminin. Tak jako minulý rok, nejdřív se teda jdeme nadlábnout a pak se vám zase ozvu ze začátku závodu. Zdravím vás teda ze začátku první etapy závodu Tour de Féminin 2018 o cenu Českého Švýcarska. Dnešní etapa měří 119,9 km, takže necelých 120 km, je šílený vedro. Holkám se asi úplně nebude dobře šlapat. Tam se mám postavit? Ne, já jsem se postavil tam už slečku tam. No, jo. Takže tam to moc hodně někdo nebyl. No, 70 na kole z kopce, paráda, to by byl silniční lišej. Já vás zdravím, dámy a pánové, máme tady druhý den doprovodu závodu Tour de Féminin 2018. Já jsem zapomněl v tom minulém dni říct, že všechny ty
doprovody jsou samozřejmě pod majákama. Říkal jsem to i minulý rok, tak aby mě zase někdo nevzal za slovo, nebo respektive, aby někdo nezačal nějakým způsobem hejtovat ty záběry, protože na některých těch záběrech tam člověk opravdu letí. Je to všechno pod majákama, takže řídím vozidlo s právem přednosti jízdy. Jak říkám, dneska druhá etapa, počasí je takový, jaký je, začíná nám trošičku krápat. Doufám, že se to teda nerozprší úplně. Začátek je v Jiříkově v 10.20, nemáme moc času, takže pádíme na start a já se vám zase ozvu pak z závodu nějakýma záběrama. Jinak, co se týče umístění mikrofonu, včera ty záběry jakž takž, ale zvuk teda nic moc. Zvuk pobíral víc toho šumu, co se týče větru, než mýho hlasu. Takže teď jsem to přesunul v helmě trošičku jinam, tak uvidíme, jaký zvuk bude dneska. Předtím jsem to měl v podstatě hnedka za plexi ve vejšce oka, protože to bylo jedno z mála míst, kam ten mikrofon šel nějakým způsobem trošičku obstojně umístit. Dneska jsem ho dal přímo pod bradu. Je to za tím bradovým chráničem, tak uvidíme, jestli ten šum toho větru, který lítá kolem přilby, bude dneska menší, anebo jestli to bude ještě horší. Máme minutu do startu druhé etapy závodu Tour de Feminin 2018. Tady kvůli tomu, víš? Tam jedou nahoru, jo? Papa? Padesát kilometrů do cíle, jo? Jenom ten kopec by mě zabil, jenom ho vidím. To je šílený, tyjo, co oni tady šlapou. On se to z té kamery možná nezdá, ale to je fakt úplně brutální kopec. Kam jedou teď? Jo, ty tři okruhy v Jiříkově. No 50 km do cíle. Tak teďka najedeme do posledního kolečka jiříkovské okruhy.
Jinak se trhlo asi 5 závodnic od toho balíku největšího. Tamhle vepředu jsou 2, za mnou asi 3 nebo 4. Mají docela velký náskok. Jede ti konec a zároveň i čelo. Tohle to je konec. To je konec a tohle to je začátek. Končí to, on ještě. No. Máme tady 3. den, 4. etapu závodu Tour de Feminine 2018. Sice 3. den, ale 4. etapa. Z důvodu toho, že holky už jeli dopoledne časovku, k tomu nás nepotřebujou, to jedou jenom úsek. Takže my jedeme teďka doprovázet teda 4. etapu, ta má něco přes 80 km, skoro 90. Takže já se vám zase ozvu záběrem z závodu. Závod. Do 6. Po směru jedině závodu, až projedou. Nahoru jo, ale až projedou. Počkejte, jako že mě nepustíte dolů? Ne, teď ne. 3x to pojedou. Po směru vás pustím nahoru. Tak do Brtníku vás pustíme, ale až projedou, jo? Až projede druhý policejní auto, tak můžete jet. Tady každý rok vždycky něco připravějí. Jedeš nebo co? Jedeš, pojď.
Zdravím vás ve čtvrtním dni v páté etapě závodu Tour de Feminine 2018 od cenu Česky Švýcarská. Máme zaváděcí kolo za startem nebo respektive cílem tohohle toho zaváděcího kola. Bude už teda letmý start, celý balík ještě se proplete skrz město Varnsdorf, kde je teda start, končíme v krásné Lípě. Etapa měří 90 km, lehce přes 90 km, takže uvidíme, jestli zase bude něco zajímavého. Tak a ve Varnsdorfu stále do zdiváku, ještě jednou vám všem přejeme krásný den. Pátá etapa už je odstartovaná. Ale já si vezmu ty Jetřichovice, já jsem to slyšel, ale nemůžu odpovídat, jo? Jo. Také reprezentantka kooperativy Češka Nikolanovská. A Nikolanovská právě před malou chvíli vyhrává vrchářskou premii v Doubice na Vápence.